A už nám zbývá opravdu jenom 4, 3, 2, 1. Teď! Mám tady Bloodstalkera imprinting, zatím bez názvu. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody z Ark Genesis. Na úvod vám tady ukážu nového příslušníka kmene. Jen tak mimo kameru jsem ochočil tohoto samce Pelagornis. Původně to byla 150 a inspirovalo mě to díky tomu, že on v podstatě uvíznul. Zřejmě se naspawnoval v tomto prostoru a uvíznul v této části, takže to bylo velice snadné, nikam mi neuletěl, snadno jsem ho omráčil. A pak jsem v podstatě šel na ryby a zjistil jsem, že přece jen s tou rybářskou sítí se dá chytat trošku rychleji, když to děláte správně. A částečně jsem ho tady ochočil nějakým tím prvotřídním rybím masem a díky tomu je tedy teď úroveň 184. Samozřejmě, kdybych ho krmil kyblem, tak by to bylo mnohem lepší. Nicméně, pokud by k něčemu podobného došlo, tak proto tady mám tenhle pár, který mi může generovat další vajíčka, ať už obyčejná, anebo cíleně, když je nechám spářit, tak vajíčka oplodněná, která se dají také používat na kibl. Takže tohle je můj nový Pelagornis, řekněme, že je tady na podporu snášení vajíček. A možná jste si všimli, že tady kolem mě obletuje tento megalodon. Získal jsem chiby megalodona, tak jsem ho použil a teď po nastartování hry jsem zjistil, že oni už neplují v takové té bublině, pokud se to dá říct bublině vody, takové té kouly vody, ale už jsou přímo ve vzduchu, takže můžete si je prohlédnout velmi zblízka. Co se týče velikosti, řekl bych, že ta zůstala stejná, zachovaná. Očekával bych, že megalodon by byl trošičku větší, ale to nevadí, je to docela zajímavá zkušenost, když tady takhle kolem vás pluje takováhle krásná bílá rybička. Minule se mi podařilo ochočit basilosaury, ale začínal jsem tím, že jsem hledal a těžil, získával takové cenné zdroje, které budu potřebovat na výrobu dalších prostředků, které mě posunou ve hře dál. A jak jste viděli, tak i díky těm ochočeným basilosaurům se mi docela dařilo získávat tady černé perly. Díky tomu, že jsem byl ve vodě bezpečnější, tak jsem si mohl i silica pearls sbírat a mám tady velkou zásobu kovu díky tomu, že jsem v podstatě vytěžil všechny povrchové nody železné rudy, které jsem nalezl a opravdu je to docela velký počet, ale stále mi něco chybí. I díky těm basilosaurům jsem tady získal chitin a začal jsem vyrábět cementing paste. A teď hledám, dělal jsem tady velký pořádek v těch skříních, abych si to lépe zorganizoval a bohužel se to ještě nepamatuju, kam přesně se musím podívat. A díky tomu jsem tady vyráběl o 106 a je to tedy skoro kolik? 1200, to je 6 a tohle je taky dalších 6, takže 12x 100, ano. Tak téměř 1200 cementing paste, což už by na nějakou tu výrobu stačit mělo, ale stále je tady nerost, kterého mám akutně málo, a to je krystal. A na krystal chci vyrazit, ale asi až tedy nastane den, ne teď v noci, protože se budu chtít podívat do jiných biomů, než je tento oceánský. A rozhodl jsem se, že tedy vyrazím nejprve do bogu, protože tam jsem během svého letu, když jsem se blížil ochočovat Bloodstalkery, viděl takové sloupce, kamenné sloupce na jejich vrcholcích. A na jejich vrcholcích jsem viděl právě, že se tam vyskytovaly krystaly.
A tady tedy vidíme něco jiného, tady je kov, a to docela dost kovů, to je dobré vědět. A takové to zrovna... Takhle vypadaly ty kameny a na jejich vrcholcích právě byly krystaly. Tak podívejte se. Vypadá to, že jsem nemusel ani hledat příliš daleko. Takhle nějak to vypadalo a to je přesně to, co chci právě teď tady vyřídit. Takže zkusíme se hezky přenést sem, jestli se mi to povede. Ne. Ulala. Co to dělá? Tady je příliš mnoho různých bodů, kterých se můžu chytit a vůbec se nechytám tam, kam bych měl. To je strašné. Tady. No. Stůj. No, přijde mi jako kdybych s Bloodstalkerem nikdy vůbec se tady nepohyboval, jak mi to nešlo. Tak já si popojdu někam takhle na kraj, hezky seskočím a já jsem si samozřejmě vzal pomocníky. Pomocníky, kteří jsou specialisti na krystaly, což jsou tedy ankylosauři, tady mám Sage, doufám, ano. Tak. A hned uvidíme, kolik se mi tady podaří krystalů získat. 71, 147 a to vypadá velmi, velmi nadějně. To se mi líbí. Ano. A no já jsem věděl, že to půjde přece trošku lépe, než kdybych používal přímo nástroje a těžil jsem to sám. A kolik těch krystalů tady mám? Vypadá to, že 580 z jednoho tohoto ostrůvku. No, tak to je docela slušné množství a vlastně jediné, co teď bude pro mě problematické, asi bude, jak já to tady budu přepravovat, protože krystaly, jeden váží stovku, i kdybych to dal teď na sakr, tak se to tam úplně nevejde. Takže zkusím to udělat nějak jinak. Já mám ještě další samozřejmě pomocníky a vzal jsem sebou i mamuta a ten tady může být jako taková živá skříň, pokud tady nespadne, doufám, že nespadne. A Cryosickness, já jsem zapomněl. Tak to je velice nepříjemné. Dostanu se do inventáře. Do inventáře se ale dostanu, což je teď pro mě podstatné. A můžu tedy to vzít, předpokládám, a přehodit to do jeho inventáře. Jenom musím počítat s tím, že tady zůstanu asi delší dobu, než se můj mamut probere zase k životu. No, chybičky se stávají. Tak jdeme na další skálu a s dalším zdrojem krystalů. Tak mám tady skoro celou partu, která je teď už obtěžkána především krystaly. Jestli jsem dobře počítal všechny inventáře, tak dohromady tady budu mít téměř 5000 kusů krystalů a to by mi na nějakou chvíli mělo stačit. I když lituju, že jsem si nevzal třeba ještě svého parasaura, abych toho odnesl o něco víc. Tak teď jsem asi připravený na cestu a jenom tady doufám, že to zatížení je natolik pod tou normou, pro jistotu, aby se všechna zvířata přenesla. I když tady na téhle skále vypadá to, že jsou docela v bezpečí, vůbec na mě tady hmyz ani neútočil. Takže pojďme zpátky, pojďme na základnu, na SEčko a pojďme to vyložit. Coordinates confirmed. Teleport complete. Oh.
No, vypadá to, že jsme tady asi všichni, zdá se. A to jsem docela rád. A vypadá to Daddy Kurus, ten se pustil tvrdě do práce, i když už je docela taky zatížený. Takže transport z Bogu zase na prosluněné ostrovy tady v oceánu se vydařil. Krystaly už jsou uklizené a část z nich jsem tedy dal přímo do fabrikátoru, abych mohl z nich něco vyrábět. A co to bude? Co to bude? No přemýšlel jsem a řekl jsem si, že už dost dlouho tady moji vysokoúrovňoví Bloodstalkerové, Nightcrawler a Bloodstorm čekají na svoji šanci, aby se trochu zapojili do tady činnosti. A protože je to můj chovný pár, tak chtěl bych rozmnožit Bloodstalkery. A na to budu potřebovat air conditioner, i když myslím, že zrovna Bloodstalkerové nebo jejich vajíčka na líhnutí nepotřebují příliš extrémní chlad nebo extrémní teplo, bude lepší, když si vyrobím tedy ty klimatizační jednotky. A ty se budou vyrábět samozřejmě zde. Poté, co si je odemknu air conditioner, je to úrovně 61, potřebujete 21 engramových bodů a jak vidíte, je na ně potřeba krystalů, elektroniky, kovových ingotů a polymeru. Tak pojďme tedy do inventáře, tam jsem nechtěl, chtěl jsem jít sem a když spustím fabrikátor, já už jsem si tady z těch silica pearls, které jsem si vyrobil, které jsem si vyzbíral, tak jsem vyrobil tady 60 kusů elektroniky, protože mým cílem je vyrobit celkem 4 klimatizační jednotky. Doufám, že by to stačilo, ale ještě mi tam něco chybí a to je polymer. Což by ale neměl být problém, protože polymer mám připravený tady v Pelagornis. Tak a hned se uvidí, ano, a můžu vyrobit přesně 4 klimatizační jednotky. Takže to je nezbytný začátek pro to, abych teď si rozmyslel, kam je umístím a pustil se do práce. A víte, co by se mi líbilo? Líbilo by se mi, kdybych umístil klimatizační jednotky tady pod podlahu, protože já tady mám poměrně rozsáhlé části, které jsou tvořeny stropem a pod nimi je prostor. A když se tak na to koukám, já si vlastně můžu vyzkoušet, jak je to velké. Já bych mohl dát takhle celkem 4 klimatizační jednotky pod jednu základnu nebo pod jeden strop. A teď jenom jde o to vybrat to správné místo. Kdybych tady odebral tento díl, tak já už jsem tady to trošičku předělal a udělal jsem zde kamenné základy, aby to bylo přece jen trošku pevnější, kdyby se mi tady zase někde objevovaly, popřípadě spawnovaly zvířata, aby to nepoškozovaly. A teď, když bych tady chtěl někde to umístit, což by bylo sice hezké zde, ale já si myslím, že tam to dát možná nepůjde. A půjde. Tady by to šlo, ale jestli nebude vadit, že je tady ta vzdálenost k tomu, k té podlaze vlastní přece jen trošku větší, protože se vzdáleností klesá účinnost klimatizace. Tak ještě se podívám, jestli bych nemohl vzít nějaký tady díl, řekněme, základ anebo strop, kterým bych to posunul malinko nahoru. Uvidíme, jestli se mi tady bude něco snapovat. Já myslím, že ne. Já myslím, že tady to nepůjde. A dost možná spíš naopak, tuhle tu část, která doufám, že je tady k dispozici, tak asi budu muset odebrat. A je to ono, toto.
O, ono to nejde. Ono to nejde, proč to nejde? Ajajaj. Že bych to tady tak ošklivě zastavil. A že to nebude možné zdvihnout. Tohle to lze. A tady? Tady se tomu nechce. No tak já zkusím zdvihnout toto. A dojdu takhle na kraj. Ajaj. Tak to jsem už zapustil příliš hluboko, takže tudy cesta nepovede. Dobře. Tak co udělá takový strop? Strop žádnou další pozici tady nemá. Tak asi to nechám tak, jak jsem si to rozmyslel. Úplně teď na první dobrou. Dívat se sám na sebe zevnitř, trošku děsivé. A zkusíme tady něco umístit. Uvidím na to, neuvidím. Ajajaj, takže to nebude úplně rovné. Já, který mám tak rád ty přesné linie, přesné centrování. A víte co? Tak to uděláme ještě jinak. Proč to budu dělat takhle složitě, když můžu odebrat tuhletu... Ano, jasně. Odeberu tu horní část a pak se mi to bude centrovat mnohem snáž. Tak a pojďme na to. Já to dám tak, aby byly vycentrované ve středu. Zhruba tedy. Malinko se mi to pohnulo, posunulo, ale to nevadí. Může být takhle. Jdeme na další. Mám vyrobené celkem 4 ty jednotky. Tak. Může být zde. A konečně poslední. Mám to tady. Tak. A poslední je tady. A ta bude zde. No. Jak vidíte, tak je to trošku svažující se terén. Nicméně. Tohle by asi šlo. Dobře. Pomocný žebřík můžu odebrat. A teď se zanoříme tady dolů a podíváme se vlastně, kde máme to elektrické vedení. Já myslím, že vedení končí někde zde. A my chceme pokračovat dál. A pravděpodobně tedy bych to vedl... Víte co, já to ještě pro jistotu zkontroluji tady zvnějšku. Kde se nám to bude snapovat? Ano, je to tady. Dál už jsme se nedostali, takže... Asi bych to vedl tady tímto směrem a použiju tedy rovný díl a pak použiju další rovný díl a pak použiju díl křížový, který bude zde a jak jsem si to správně udělal, celou tu základní strukturu, tak teď už ta kabeláž by měla se vést úplně sama, abych tak řekl. Podívejte se. A možná to bude stačit přímo tady. A teď tady dám poslední blok, který to bude napájet. A v případě potřeby, když nebudu chtít, abych tady měl tento rambajs, který tady ty klimatizační jednotky dělají, tak prostě odeberu tuhletu zásuvku a mělo by to být v pořádku. Tak, oj, vyskočím, dám tam zpátky ty stropy, které jsme tady měli, tak. A je to tato část a můžeme hned vyzkoušet, protože já tady mám někde oplodněné vajíčko od Pelagornise. Takže tady přímo pode mnou a když ho sem odhodím tady, tak se hned podíváme. Incubating. Vidíte? Takže tohle funguje. Tohle je to správné místo. A teď to bude chtít, aby jsme tam správně umístili bloodstalkery.
A mám tady už Bloodstalkery krásně připravené. A já vám teď ukážu, jak jsem postupoval. Doufám... O, oh, to je špatný Bloodstalker. Tady. Doufám, že to uvidíte. Mělo by to být ten exkrement úplně ve středu toho stropu. Takže to vypadá, že Bloodstalkerové tedy nedělají přímo pod sebe, ale lehce napravo a dozadu. Takže domnívám se, že potom to vajíčko, se kterým nemůžete hýbat, bude umístěno přesně tady v tomhle středu. Tak a teď už se asi pustíme tedy do toho, abychom tady dali enable mating. A tady, ano, poprvé enable mating. A už se do toho pustí. A jde to pěkně, to jsem rád a jsem zvědavý, jak to bude vypadat, na to si počkáme. A už se blíží ten okamžik, jak to bude vypadat. A je to trošičku stranou, ale to nevadí. A podívejte se, Bloodstorm tady umístila vajíčko a incubating, už probíhá inkubace, výborně. 97, no, jde to docela svižně. Teď mi vlastně napadlo, že ona stále ještě běží speciální velikonoční akce, která možná upravuje i breeding, jestli to nebude v nějakém konfliktu, nebo se to nebude vzájemně násobit s mými nastaveními. No, uvidíme. Zatím ta rychlost je docela dost slušná, tak... Já budu trpělivý a počkám. A už se pomalinku blížíme k vylíhnutí. Moje ponaučení je tedy, že na rozdíl od exkrementů vajíčko je přímo pod středem těla Bloodstalkera pro příště. A už nám zbývá opravdu jenom 4, 3, 2, 1. Teď! Mám tady Bloodstalkera imprinting zatím bez názvu. Dám mu Behavior Disable Wandering a pojď za mnou, ať si tě můžeme pořádně prohlédnout. Je to úroveň 215, což znamená, že je nižší úroveň než úrovně rodičů. To je zajímavé. A moc za mnou tedy nechce cupitat, tak možná zkrátím vzdálenost, modify behavior, kde to je follow distance, dáme low. Půjdeš teď za mnou? A už za mnou jde, pojď. Tak, já mám u sebe připraveno několik steků masa rybího, já doufám, že ho bude jíst. Snad ano, ale prý tedy jsou velmi hladoví a možná, že lepší než krmit masem je používat bloodpacky. Těch mám téměř 250, tak já doufám, že to uživíme. Tak a pojďme se podívat, jak vypadá takový malý Bloodstalker. No, jakože by to byl krasavec. To se tedy říct nedá, ale když se podíváme zepředu, takhle, no tak to nevypadá tak špatně, když tam vidíme tu hlavu. Nicméně je to prostě takový hemizák, musím říct, že kdybych ho potkal ve skutečnosti, tak bych byl k smrti vyděšen. Dobře, tak a když se teda podíváme, kdy chce care 22 minut. To dospívání je teprve v 1% a za nějakých 22 minut bude první žádost o péči. A pokud se podívám na Bloodstorm, tak ta bude připravena k dalšímu páření za 2 hodiny 8 minut. Takže dost možná, než tento Bloodstalker dospěje, budeme mít tady další vajíčko k vylíhnutí.
A jaké tedy vlastnosti získal Baby Bloodstalker, který je tedy samec, je úroveň 215, což znamená podle mě, že nepřevzal ty nejlepší vlastnosti od svých rodičů, někde bude trochu pokulhávat. Tak pojďme se na to podívat. Ale já tady budu muset přihodit další maso, jak koukám. Takže zdraví máme 3600, což je ta lepší hodnota od matky, od Bloodstorm. Stamina je 2340, což je zase ta lepší vlastnost od Nightcrawlera, od otce. Kyslík je 570. Jak jsem zjistil, tak když jste v oceánském prostředí, on ten kyslík je dost důležitý. I u takového Bloodstalkera. A tady jsme někde na půl cesty mezi Nightcrawlerem. Není. Vlastně je to hodnota od otce 570, takže ta nižší. Jídlo 5640, což je opět od Nightcrawlera, ta nižší hodnota. Nosnost 553 a tady už zase od Nightcrawlera, ale získal tu lepší hodnotu. Mail damage má 285, což je od matky, od Bloodstorm, úplně přesně tatáž hodnota. Movement speed je 120. A 2491 je tedy je hodnota torpidity. No, když se na to koukám a co všechno vlastně převzal od Nightcrawlera, tak já bych řekl, že teď by bylo mnohem lepší, výhodnější, kdybych už další generaci pářil přímo Bloodstorm a tohoto Bloodstalkera, kterého tedy pojmenuju, zatím budu používat starou konvenci Nightcrawler 2 a řekněme, pokud by tam byly nějaké další generace. A teď je tedy otázka, jestli mu mám dávat imprinting, anebo nemám. Protože jestliže teď jsme ve 3%, jestli ještě uděláme jednoho potomka tady s Bloodstorm a s Nightcrawlerem, možná ano, možná to ještě nechám takhle a možná si trošku znesnadním tu situaci, ale já si říkám, já bych chtěl vědět, jak dobrý může být takový Bloodstalker, když bude mít imprinting. A tak možná, i když to z hlediska dalšího rozmnožování je spíš komplikace, tak já si myslím, že tu péči mu věnovat budu. A teď přichází docela zásadní okamžik, protože uvidí se, co bude Bloodstalker vyžadovat, to za prvé, a za druhé, pokud to zvládnu, tak kolik imprintingu mi to dá, jestli tedy ta běžící akce nebude Walk with me, ano, to ti asi můžu dát k dispozici. Jestli ta běžící velikonoční akce nebude mít nějaký nepříjemný dopad z hlediska nastavení, které já mám tady upravené, tak poběžíme na druhou stranu. Pojď, běhá už docela rychle, podívejte se na to. A taky docela podstatná věc už je juvenile, takže bude schopný jíst ze žlabu. Ale já teď v podstatě žádnému masožravci zatím do žlabu jídlo nedávám, protože se to přece jen kazí dost rychle. Tak a imprinting 17%. A 17%. A máme maturation 15%. Tak to vypadá, že to snad bude v pořádku. Že bude možné dosáhnout 100% imprintingu, což je samozřejmě můj cíl. A Basicable, ten bohužel nemám teď vyrobený, i když asi bych ho vyrobit mohl. Ale já budu postupovat tak, že použiju trik s tím, že si vezmu do kryopodu Bloodstalkera, ještě nedospělého, a hodím ho zpátky a on by měl
Cooked meat jerky, požadovat něco jiného. A podívejte se na to, cooked meat jerky shodou okolností mám, takže by to neměl být problém. Tak, máme další imprinting, už celkem tady 50%, což mě těší, a maturation, tedy dospívání, je pod 50%, takže opravdu je jistota, že to bude v pořádku. Tak zatímco náš adolescent je zhruba v 80% dospívání, tak Bloodstorm je připravená za půl minuty se zase pustit do páření. A teď tedy asi zůstanu u svého rozhodnutí, že ještě nechám Bloodstorm a Nightcrawlera, aby splodili jednoho potomka. Akorát musím říct, že ty Pelagornisové mě tady už poměrně rozčilují, zejména ty, co se tady naspounují pod mojí podlahou. Ale ovšem tenhle, to je krásný kousek. Teď jsem si dal Bloodstorm, co to je? 130. Hezké. Každopádně Bloodstorm se do toho tady už pustila, 11%, a za chvíli budeme mít vajíčko. A trefil jsem ten střed, vypadá to, že ano, takže máme další vajíčko, které se už inkubuje výborně a bude to trvat 8,5 minuty a tady máme péči za 11 minut, takže k vylíhnutí nového Bloodstalkera dojde ještě předtím. A teď se můžeme nerušeně podívat na to vlastní vylíhnutí, podívejte, jak vlastně to pulzuje, vypadá to jako vetřelčí vejce. A tady máme dalšího Bloodstalkera, který se nám tady objevil, kterému rychle tedy dám, aby se tady netoulal. A teď už se podíváme, co to je. Je to 214, tedy o úroveň menší než ten předchozí a je to taky samec. No tak možná mu tady dáme něco málo masa a podíváme se tedy na ty vlastnosti. Takže co tady máme? Máme tady zdraví 3330, což je slabší hodnota po otci, výdrž stamina 2280, což je nižší hodnota po matce, kyslík má tedy ten vyšší po matce, jídlo 5640 je ta nižší hodnota po otci, 553 je vyšší zase po otci. Bohužel mal damage je taky po otci a to je ta nižší hodnota, 120 je movement speed a torpidity 2480, což zhruba odpovídá dané úrovni, danému levelu Bloodstalkera. Musím říct, že tady ty hodnoty jsou daleko méně zajímavé a z tohle hlediska si myslím, že tohle bude prostě Bloodstalker, který bude určený k používání. Já ho rovnou možná pojmenuju. Bude to Blood Trooper 1. Prostě voják, krvevoják, který bude možná třeba časem i obětován, když budu tady dál prozkoumávat Genesisa. Třeba budu se snažit ukrást vejce Magmasaura. A je to tady! Je to tady můj druhý vychovaný Bloodstalker, který teď tady nese jméno Blood Trooper 1. Dokončil své dospívání. Samozřejmě tady Nightcrawler 2A, tak ten už je dávno připravený k akci. No a teď si to můžeme porovnat. Můžeme se podívat po imprintingu, jaký hodnot dosáhli. Takže tady je to téměř 4000. Fajn, to je dobrý začátek. Stamina 2280, kyslík 750, ty zůstávají na původních hodnotách, ty se nezvyšují. Jídlo, to se navýšilo na 6766. Nosnost na 663, taky velmi užitečná vlastnost. A podívejte se, mail damage, které bylo nižší,
tak je téměř teď na úrovni matky, která má 285, pokud si dobře pamatuju, ano, 285,1 a teď tedy díky imprintingu má 281,8 Blood Trooper. Takže tohle jsou docela slušné hodnoty, samozřejmě bude to Bloodstalker, který bude určený k běžnému použití. A pak je tady Nightcrawler 2A, který díky imprintingu se dotáhnul na 4320 zdraví, a jídlo má 6768, také 663 nosnost a mail damage 340,5%. A to jsem velice zvědavý, jaké hodnoty úderu to bude dávat. Movement speed, podívejte, 140%. Důležitý rozdíl. Podívejte se, tady je to 120%. Ano, movement speed je taky hodnota, která se díky imprintingu zvyšuje. Stejnou hodnotu najdeme i tady. Takže musím říct, že jsem už velice natěšený. Co se týče Nightcrawlera, tak já si tady vyzkouším, jak rychlý je a jakou ránu dává, ale levely mu zvyšovat nebudu, protože tohle bude otec dalších pokolení, takže u něj budu opatrný, toho nebudu na věci používat, jenom si ho teď tady otestuju. Tak nejprve asi vyzkouším, kolik bude dávat ráno, když chytí nějaké zvíře. 26, 27, ano, tak to jsou opravdu mnohem vyšší hodnoty, než jsou standardní, alespoň než jsou standardní u mé sakr, se kterou většinu věcí tady dělám, tak zdá se, že mi tady zůstává, tady. Tak, a kolik je to, když bude útočit přímo? 115! O, 115! Tak to je krása. To je krása. A jak vidíte, tak když se tady takhle pohybuju, tak je to mnohem svižnější. Uvidíme, jak to bude pod hladinou, když už jsem se tady takhle propadnul. Tak. No. To je pěkně svižné, ale ono to bude víc patrné na hladině, tady, podívejte se, takhle sprintuje. A tady se můžete podívat, jak se mi tady občas spawnují tito obří tvorové, tedy Megachelon. Je tam prostě napasovaný do skály a nehýbe se. To už je asi druhý nebo třetí Megachelon, kterého jsem takto spatřil. Ale zpátky k Bloodstalkerovi a jak to bude s jeho skákáním. Aha, tady jsem na konci mapy, takže tady toho moc nevyzkouším, ale vypadá to, že opravdu sviští o 106. Tak, no, s takovými to hodnotami, a to ještě tedy samozřejmě teď není vylevlovaný, to je bezprostředně po vychování a s takovým materiálem se bude moct tedy pracovat, budu moct zvyšovat nosnost, ukazuje se, že ta je taky docela dost důležitá, protože ho využívám skoro neustále, v podstatě je to můj společník Bloodstalker na všech toulkách a příležitostně si beru ještě nějaké další dinosaury nebo jiná zvířata, aby nás doprovázela, ale bez Bloodstalkera se v podstatě neobejdu. A ještě takový rychlý test, jak je na tom Blood Trooper. Nejprve úder 95, ano. A když lapí kořist, tak je to 22, což nejsou špatné hodnoty samozřejmě. A vzhledem k tomu, že tohoto jedince budu levelovat, například zvýším mu, což si myslím, že asi budu dělat u všech Bloodstalkerů, zvýším mu zdraví alespoň na 5000 a budu moci zvyšovat i ty jiné hodnoty, které tady vidíte, takže časem bude opravdu na třeba srovnatelné úrovni.
A vedle toho můžu vzít do parády ještě další kus, a to je původní Nightcrawler, ten, kterého jsem ochočil vlastnoručně, ne, vychoval, který za tu dobu, co tady čekal, tak už má nashromážděných celkem 40 úrovní. A jak jsem říkal, budu dávat do zdraví, aby měli alespoň 5000, tak 2500 do staminy, no řekněme, že dáme 3000, protože podívejte, o kolik ono to skáče. A teď mi zbývá 27 úrovní. A dobře, zvýšíme aspoň na 130 rychlost pohybu. A co se týče síly úderu, myslím, že v tuhle chvíli asi to zvyšovat nebudu. A dám to všechno do nosnosti. A ta se vytáhla až na 1017. Nádherná to hodnota. A to bude pro tuhle epizodu všechno. Získal jsem nové dva Bloodstalkery, vychoval jsem si dva samce, kteří mi budou pomáhat s dalším rozmnožováním Bloodstalkerů a samozřejmě také s průzkumem a dobýváním Genesis. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!